Na světě je dětí jako smetí a všechny trochu zlobí. Mají své vlastní dopravní prostředky, svá vlastní cukrátka a svou vlastní lidovou tvořivost, ale hlavně je nebaví spát. A tak někoho napadlo svolat velký sjezd a poradit se, co dělat. Byl to opravdu veliký sjezd. Přijeli tam všichni tatínkové a maminky, někteří až z Afriky, ba dokonce i ze severní točny. Tak co? Řekl tlustý pán s brýlemi, který sjezd zahajoval. Doufám, že to berete vážně a že jste tady všichni. Ale považte, přihlásila si jedna paní v zeleném klobouku a řekla. Prosím, jeden tatínek a jedna maminka chybí. Jak to? Řekl tlustý pán s brýlemi. Co je to za pořádek? Tohle to je sjezd a ne holubník. No jo, řekla paní v zeleném klobouku. Oni mají chlapečka Silvestra a to je nejhodnější chlapeček na světě. Tak co by se radili? A všechny maminky a tatínkové volali, no ne, je to vůbec možné, aby měl někdo doma nejhodnějšího chlapečka na světě? Ale tlustý pán zazvonil a řekl, ticho, vážení, ticho, nemůžeme mluvit všichni najednou. V každém případě bude správné, když se na Silvestra podíváme a jestli je to opravdu nejhodnější chlapeček, necháme ho vystupovat v televizi dětem pro příklad. A všechny maminky a tatínkové tleskali a říkali si, v televizi bývají všelijaké hlouposti. Tohle bude aspoň k něčemu dobré. A tlustý pán si vzal klobouk, řekl, počkejte tady, hned jsme zpátky. Vzal sebou paní v zeleném klobouku, která věděla, kde Silvestr bydlí, koupili si do vlaku burské oříšky a jeli, až paní v zeleném klobouku řekla, už jsme tady. A tak vystoupili a šli do domku, kde bydlel Silvestr. Dobrý den, řekl tlustý pán s brýlemi. Jdeme se podívat na vašeho chlapečka, jestli je opravdu nejhodnější na světě. A Silvestrův tatínek řekl, račte dál. Silvestr je tamhle v koupelně. Měr si právě po 12. uši. Jak prosím? Zeptal se tlustý pán s brýlemi. Měr si po 12. uši, řekl tatínek. Silvestr si míje uši 18krát denně a v sobotu 20krát. Aha, řekl tlustý pán a začal si dělat poznámky. Ty uši si míje dobrovolně? Samo sebou, řekla maminka. Silvestr je přece nejhodnější chlapec na světě. Mohli bychom to dítě uvidět? Zeptal se tlustý pán, který byl z toho trochu vedle. A tatínek otevřel dveře, zavolal Silvestře a do pokoje vešel chlapeček, měl červené, čerstvě umyté uši a řekl: Dobrý den, já jsem Silvestr. Těší mě, že vás poznávám. Moment, řekl tlustý pán s brýlemi. Silvestr říká, těší mě, že vás poznávám. Podal Silvestrovi ruku a položil mu pár otázek, například, čím se přes den zabývá a tak podobně. Pokud si zrovna nemí uši, sedím vedle kredence a snažím se neokopat židli, řekl Silvestr. To je neuvěřitelné, řekl tlustý pán s brýlemi. Ale tatínek se urazil a řekl: No dovolte, Silvestr nikdy nelže.
Celé město ví, že Silvestr je hodnější než kanárek nebo ovečka. Co to meleš? Řekla maminka. Jaký pak kanárek? Jaká pak ovečka? Silvestr je hodnější než nábytek. Jen se koukni na tu starou kredenc. Vrže tak, že ji musíme vyhodit. Kdežto Silvestr nevrže nikdy. Načež si Silvestr odkašlal a řekl. Pardon, nesluší se, aby dítě naslouchalo hádkám dospělých. A tlustý pán a paní v klobouku zůstali s otevřenou pusou, protože tohle ještě nezažili. A Silvestr si hrál na zahrádce s míčem, ale ouha, když míč padal dolů, zůstal na stromě a Silvestr si řekl. Nastar hodiny, co teď? Lézt po stromech se přece nesluší. A tak stál, nevěděl, co si počít, bylo mu do breku, když v tom ho napadlo, že ho vlastně nikdo nevidí, takže se to nikdo ani nedoví, jenže v tom uviděl dva lidi, kteří si říkali, tak tohle je ta třešeně na tu novou kredenc. A než se Silvestr vzpamatoval, pila lítala sem a tam. Tak, řekl si Silvestr, když se teď ozvu, všichni se dovědí, že lezu po stromech jako opice, což se nesluší. Co tomu řekne maminka? A co chudák tatínek? Tetu Anešku raní mrtvice? Strýc Hormír to těžce odskáče. A tak si řekl, že se v žádném případě neozve a když strom padal, dobře se držel, takže byl naložen, odvezen a složen. V truhlárně z něho nadělali desky, ty desky zhoblovali, stloukli a natřeli a když byla ze Silvestra krásná nová kredenc, odvezli ji tatínkovi a mamince do kuchyně. A v kuchyni plakala maminka s tatínkem, plakal i tlustý pán. Takové neštěstí, nejhodnější chlapeček na světě a ztratí se. A maminka volala, Silvestře, Silvestře, máme novou kredenc, která nevrže a ty o tom, chudínko, nevíš. Jak to, že ne, řekl Silvestr, tak kredenc jsem přeci já. A tatínek s maminkou spráskli radostí ruce. Tlustý pán s paní v klobouku je spráskli taky, načež si oba řekli, tak a teď honem na sjezd. Na sjezdu to zatím vypadalo jako ve škole o přestávce, ale najednou se dveře otevřely, vešli zřízenci s ohromným balíkem, za nimi plno lidí z televize a tlustý pán v brýlích řekl. Tak, a nejhodnější chlapeček na světě je tady. A proč je prosím za balem? Zeptal si jeden tatínek. Aby se neotloukal, řekla paní v zeleném klobouku. Ach tak, řekl tatínek a všichni se dívali, jak zřízenci sundavají obal, až se objevila krásná nová kredenc. Tak, řekl tlustý pán s brýlemi. to je náš milý Silvestr. Ale tatínkové a maminky nevěděli, co si mají myslet. Až jedna maminka řekla, ten Silvestr je uvnitř nebo co? Ale kdež? Řekla paní v zeleném klobouku. Uvnitř jsou hrníčky, vařečky, hrnce a velká mísa na salát. Takže to není žádný chlapeček, ale obyčejná kredenc, řekla jedna maminka. A všichni volali. No jasně, jasně, je to kredenc, nejsme přece slepí. Ale tlustý pán křičel, nesmysl, je to nejhodnější chlapeček na světě. Byli jsme u toho, když si měl po 12. uši. Co na tom, že se stal kredencí? Koukněte, jak to má v hlavě krásně srovnané. A všichni viděli, že Silvestr má v hlavě opravdu bezvadný pořádek. Ale kdyby aspoň běhal a skákal jako jiné děti, řekla jedna maminka. Ale on jenom stojí a kouká. Poslouchej, řekl tlustý pán Silvestrovi. Nemohl bys něco udělat, ať dají pokoj? Beze všeho, řekl Silvestr. Mohu udělat například kotrmelec?
přestože dělá takové věci, je značně nevychované. A tak udělal kotrmelec, což byla chyba. Dopadlo to příšerně, jak sami vidíte. Stala se z něho stará, odřená a rozvrzaná kredenc. A maminky a tatínkové volali: fuj, fuj, takové děti nechceme, to ať raději zůstanou, jaké jsou. A televize to vysílala do celého světa a všude se na to dívali děti a smáli se. A jak se smáli, jedni přitom zlobili takhle, jiné zase takhle, některé dokonce takhle a všechny ne a nejít spát.